Tak vás zdravím, dámy a pánové, zdravím vás, já jsem zpátky a konečně zase budu vysílat, ale pravidelně tentokrát. A víte, co mi k tomu dopomohlo? To, že jsem si pronajal tady tento úžasný prostor, je to krásných 180 metrů čtvereční, ve srdci Prahy, no věřte tomu, že tady tohle mě doma nenechá ani náhodou. A je potřeba tady tenhle ten prostor pořádně zapít a oslavit. A právě proto jsme přinesli šampáň a tady s kolegou to hnedka pořádně rozjedeme. A to bude rachot, rád vám povídám. Ještě poloku tady tohoto, s tím už házet dva strom nebudeme, jo, říkáš. Me gusta, jegáš, a teď to pěkně rozjedeme, to si pište. Dámy a pánové, pojďte se, jak už nám to tady rýsuje. Už se to tady staví. První mříže tady už plpáme na místo. A za chvíličku budou hotový. Ještě tam dáme pár kuliček. Si musí poradit správný svářeč. Dneska už jsme začali pomalečku se stěhováním věcí. Jak můžete vidět, za mnou už tady pár věcí mám. Máme tady vstavenou vrtačku a máme tady zbytek našeho bordelu. Jo? Máme tady nějaký flexy, nějaký makity, jo? A takhle ten bordel. Teďka jsme, co jsme celý den dělali, tak to jsme vlastně stříkali. Vystříkovali jsme tady, bylo strašně moc vazelíny a oleju všude po zemi. Jak můžete vidět, jsou tady ještě mokré fleky. Ale teď už je to prostě libovoučkej prostor. To vám řeknu, to je všechno čistý, jak při kule z toho se dají z té země. Samozřejmě my, že se tam jíst nebudeme, že jo? To jenom tak říkám. A teďka, protože jsme chtěli, aby to tady bylo zabezpečeno, aby se tenka nikdo nedostal kromě nás, tak tady už vaříme první mříže do prvního vchodu, který nám budou sloužit tomu, aby jsme se dostali ven a dovnitř. A tady vedle, tady budou obrovská vrata, kterým budeme navážet materiál. Dneska padla, že padla, Tome, že padla? 23.54 je čas jít domů. 23.50, ideální čas jít domů, že jo, 23.54, no jo. To tak. A končíme tady, jo, jak vidíte. Drží to, otevírá se to a to pro dnešek všechno stačí, protože my už toho máme dost. My končíme dneska, workoholici končí, jo. Končí.